Da, da, da. Pomoc, zloděj! A to je jedno, nějak si s ním poradím. Zvedni ruce a dej sem všechno, co máš, je ti to jasný? Blá, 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 ať si mlaská, co chce. Dělej, nebo budu střílet. 1, 2 a 3. Haha, ty umřeš hned. Cože? Ty jsi to chytil? Počkej, ty dostaneš. Pomoc, už je u mě. Těsně. Haha, mám tě, vedle. Co to je? Něco stoupá z nebe. Jo, to si uhod. Asi umřeš. Promiň, já ti nechtěl ublížit. Ahoj. Už jdu. Děkuji ti za pomoc, Andílku. Není zač, chlapečku. Jdi si hrát. Ahoj. Ahoj, Andílku. Ahoj. No.